Dobrý den. To je akce, že? Spousta náročných témat a vyčerpávajících přednášek. Proto já jsem připravil jednu takovou oddychovou. Budeme se bavit o videohrách. Nemusíte se nic psát, nebudeme se nic učit, jen vám povím několik zajímavostí ze světa. Jen tak pro moji informaci, kdo z vás hraje videohry? Na mobilu, na počítači, na konzolích? Zvedněte ruku, prosím. Spousta z vás, výborně. Pro ty, co se nehlásili, nebojte se, nemusíte odcházet, přišli jste sem kvůli kryptoměnám a já budu mluvit o kryptoměnách. Téma mojí přednášky je blockchain gaming v rozvojových zemích. No a kdo jsem, že vám budu vyprávět o tomto tématu? Jmenuji se Tomáš Kalabis a jsem zakladatel YouTube kanálu Kryptoherna, jehož tématem je blockchain gaming a myslím, že v Česku a na Slovensku je pořád ještě největší. A taky vedu komunitu plnou lidí nadšených do gamingu a krypta. Naplní mojí práce je sledovat trh blockchainových her, zkoušet tyto hry a také sledovat nové trendy. A díky tomu tvořím informační videa, návody a recenze na tyto hry. Taky mi to posloužilo jako příprava na tuto přednášku. No a já myslím, že na úvod by to stačilo, takže se dáme do ní. Nejdříve si řekneme, co jsou to blockchainové hry. Jsou to vlastně videohry jako každá jiná. Střílečka, strategie, simulace, cokoliv vás napadne. Zatím bohužel nejsou tak kvalitní, protože je to čerstvé odvětví a lidi nejsou zatím většinou profesionálové, ale mají jednu velkou výhodu, a to, že hráči si hraním takové hry mohou vydělat skutečné peníze. Klasické hry peníze pouze přijímají. Buď za nákup hry, nebo za nakoupení bonusového herního obsahu. Tento bonusový herní obsah, tedy herní předměty, jsou čistě virtuální a prakticky neexistují. Jsou uzamčené uvnitř herní ekonomiky a hráč nad nimi nemá kontrolu. Pak přišel geniální nápad, a to využít technologii blockchain a kryptoměny a udělat herní obsah o kus hmatatelnější. Z herní měny se stala kryptoměna, která je volně obchodovatelná, stejně jako herní předměty ve formě nezaměnitelných tokenů NFT. Takže nyní, když porazíte nepřítele ve hře a dostanete zlaťáky, můžete je skrz svou kryptoměnovou peněženku prodat na burze, třeba za české koruny a koupit si pro mě za mě zmrzlinu třeba. Když dostanete z nepřítele unikátní NFT sekiru, můžete ji na herním tržišti prodat za zlaťáky a dál už je to stejné. Protože i blockchainové hry musí mít nějaký příjem, strhávají si poplatek z každé transakce, která s herními předměty proběhne. A to je takový základní herní model a taky základní způsob, jak na hře vydělat. Ale protože krypto se rychle vyvíjí, tak vznikají i nové způsoby, jak můžete NFT ve hře využít. Takže například ve velkých hrách s otevřeným světem si můžete koupit pozemek, který vám generuje příjem z transakcí, které ve hře proběhnou, nějakou malou část z těchto transakcí. Dalším způsobem je, že můžete svoje NFT zastejkovat, stejně jako tokeny se stejkují, a pak máte nárok na pasivní příjem. Je to kouzelné slovo, ale není to žádný zázrak. Nejčastějším způsobem ovšem jsou NFT, která jsou přímo vyžadována proto, abyste mohli peníze vydělávat, abyste mohli ve hře takzvaně farmit tokeny. Mohou to být například příšerky, vesmírné lodě, běžecké boty, záleží jenom na hře. V každém případě tento model, tato NFT jsou klíčová pro dnešní přednášku a budeme se o nich bavit celých 20 minut. Abychom si to vysvětlili na příkladu, máme tu Axie Infinity. Možná znáte Axie Infinity, je to pořád ještě nejznámější, nejhranější a nejoblíbenější blockchainová hra a funguje na jednoduchém principu. Musíte si koupit 3 příšerky, se kterými potom hrajete a bojujete proti jiným příšerkám. Je to tahová strategie a když vyhráváte, dostanete token SLP. Ten se využívá výhradně k tvorbě nových příšerek. Když vytvoříte tyto nové příšerky a prodáte je, tak vám z toho plyne příjem. Dalším, rychlejším a jednodušším způsobem je potom prodávat přímo token SLP na nějaké burze. No a kolik si tím člověk může vydělat? Průměrný hráč Axie Infinity si na začátku minulého roku mohl vydělat tak $5. Není to žádná vysoká částka, žádný zázrak pro nás.
jsme občané vyspělého státu a $5 si vyděláme za hodinu práce v McDonaldu. Ale jsou tu taky země, kde se lidé mají výrazně, výrazně hůř. Pokud sledujete velká kryptomédia, mohli jste vidět například tento tweet. Pro kryptoinvestora vydělat $300 až $400 měsíčně nemusí znamenat mnoho, ale pro tyto lidi je to všechno. Volně přeloženo. A z jihovýchodní Asie se stalo centrum blockchain gamingu s největším počtem hráčů vůbec. A má to hned několik důvodů. Filipíny mají 110 milionů obyvatel a polovina z nich žije v chudobě pod hranicí $5,5 na osobu na den. To jsou statistiky z roku 2018. Jistě víte, že potom přišel COVID, s ním spojené karantény, ekonomika schladla a zrostla nezaměstnanost, takže aktuálně jsou na tom ještě hůř. A o nic lépe na tom nejsou ani další státy světa. Pro srovnání sledujte ten poslední sloupeček. Když na to koukáte, tak Filipíny jsou na tom v uvozovkách ještě dobře. Takže si to shrneme. V rozvojových zemích lidé trpí chudobou a nemají peníze na život, ale díky globalizaci paradoxně něco mají. Mají chytré telefony a funkční datovou síť a díky tomu se do nich dostal blockchain gaming a taky způsob, jak přežít covidovou krizi. No a proč se všichni baví hlavně o Filipinách? Když se podíváte na tabulku adopce NFT v různých zemích na konci roku 2021, tak vidíte Filipiny úplně na vrcholu a za nimi je Thajsko a Malajzie. To, že Filipíny jsou centrem blockchain gamingu s největším počtem hráčů, potvrzuje i graf z Axie Infinity, to je počet hráčů Axie Infinity. Filipínci tvoří 30% veškeré hráčské základny a velký podíl má taky Indonésie a Venezuela. Může vám přijít divné, že tam jsou i Spojené státy, ale uvidíte, že to vůbec divné není. Na začátku roku 2021 stála příšerka Axie pár dolarů a postavit si celý tým nebylo vůbec drahé. Pak samozřejmě ale s růstem zájmu lidi začali nakupovat příšerky, čímž vzrostla jejich cena, tím pádem vzrostla i cena tokenu, který je vyžadován pro tvorbu těchto příšerek a díky tomu vzrostly taky odměny, což opět zajistilo přísun nových hráčů a vytvořilo novou poptávku po příšerkách. V jednu chvíli hráli Axie Infinity téměř 3 miliony lidí denně, což je opravdu hodně. To je velký úspěch i mezi klasickými hrami. No a díky tomu se cena příšerky vyšplhala přes $100 za jeden kus. Myslím, že nejlevnější stály dokonce $150 jeden čas. No a tím se staly prakticky nedostupnými pro kohokoliv, kdo si chtěl jen jednoduše zahrát. Ani abych si nekoupil příšerky do béčkové hry za třeba 6 tisíc korun. No ale vytvořilo to příležitost pro investory, kteří se jí chopili a přišli s termínem scholarship po našem stipendium. Scholarship prakticky znamená, že investor jako majitel příšerek je půjčí nějakému člověku, obvykle z chudé země, který investuje pouze svůj čas, hraje s půjčenými příšerkami a zisk a snaží se vydělat co nejvíc peněz. Ten zisk si potom rozdělí s investorem. Zní to asi zatím divně, ale opravdu z hraní videoher se stálo takové zaměstnání. Díky scholarshipu na příšerky dosáhl téměř každý a lidé, kteří přišli kvůli krizi o práci, tak se tím mohli zajistit. A nebyli to jenom mladí lidé nebo děti, kteří obvykle hrají videohry, ale byli to také otcové a matky od rodin a dokonce i seniori. Dobře je to vysvětlené v dokumentu NFT Gaming in the Philippines, který najdete na YouTube, takže jestli si chcete dozvědět o osudech těchto lidí víc, určitě se na to podívejte, je to zajímavé, trvá to asi 20 minut a rozšíří vám to obzory. Omlouvám se.
Jasně. Takže investoři, kteří měli víc peněz, tak takhle mohli zaměstnávat i stovky lidí, čím si přišli na pěkné peníze. Ale všechno to samozřejmě není tak růžové. Asi už vám došlo, že tohle to zdaleka není udržitelný model ekonomiky a nemůže dlouhodobě fungovat. Pokud z ekonomiky pořád jen vybíráte peníze dokola, tak to prostě nefunguje. Funguje to do chvíle, dokud jsou na druhé straně lidé, kteří tam ty peníze přináší tím, že si kupují nové příšerky. Jakmile přestanou, klesne zájem o příšerky, klesne jejich cena, klesnou odměny a projekt zemře. Axie Infinity se zatím drží, protože se s tím snaží něco dělat, ale uvidíme, no, jak dlouho jim to vydrží. Protože nejsem jediný, kdo si uvědomil, že takovéto ekonomiky, takovéto hry nejsou udržitelné, začali investoři diverzifikovat své portfolium a začali zakládat guildy. Většina z vás se hlásila, tak asi víte, jak fungují guildy v klasických hrách. Jsou to komunity lidí, které se drží danými pravidly, aby dosáhly nějakého vytyčeného cíle v té hře. No a v kryptosvětě je to velmi podobné, jenom tu velkou roli hrají také investoři. Takže v kryptosvětě jsou guildy uskupením lidí, uskupením hráčů a investorů, kteří se snaží vyhledávat nejlepší příležitosti k tomu, aby dosáhli co nejvyššího zisku. No a z investorů se stává jakýsi fond, který nabízí aktiva, herní předměty z různých her a má přístup k velkému množství pracovní síly. Hráči mají hned několik výhod. A první z nich, kterou jsme si už řekli, je, že mohou hrát blockchainové hry a vydělávat peníze, aniž by museli cokoliv zainvestovat. To je pro ně hodně zajímavé. Ale pak jsou tu další věci. Mají přístup k novinkám a strategiím uvnitř guildy, aby mohli hrát co nejefektivněji a vydělávat co nejvíc peněz. A také mají přístup ke vzdělávacím materiálům. Takže se mohou vzdělávat v oblasti blockchain gamingu, ale taky v dalších oblastech kryptoměn. Takže je dobré říci, že guildy mají pozitivní vliv minimálně pro adopci blockchain gamingu, NFTs a kryptoměn. Protože popularita blockchain gamingu roste, začaly vznikat blockchainové hry taky přímo v tomto regionu, v jihovýchodní Asii. Jsou to například i Axie Infinity, ale taky Tetan Arena, která je vyvíjená vietnamským studiem a má 24 milionů stažení, což je celkem dost. A pak taky třeba Pegaxi, je vyvíjeno vietnamsko-filipínským studiem a má desítky tisíc aktivních hráčů denně. Zapomněl jsem říct, že každá gilda má vlastní paletu her, které hrají a do kterých investují a které také zásobí svými hráči. A mezi gildy, možná nějaké znáte, patří například Yield Guild Games, Merit Circle, Unix, ale je jich také mnohem víc. Říkal jsem, že tu vznikají také blockchainové hry a jejich vývoj musí samozřejmě někdo financovat. Takže se nebudete divit, že v těchto zemích jsou také jedny z největších investičních fondů, které do kryptoprojektů investují. Já myslím, že k biznisové stránce by to asi stačilo. A než se dostanu k závěru, tak tu mám jednu doslova kulturní vložku, abyste viděli, jak silná je komunita Axie Infinity. Fanart je běžný v komunitách, to určitě znáte. Titovat bych si tu hru asi nenechal, protože to se pak těžko likviduje, ale ten dort, ten se mi líbí, ten je fajn. No a teďka k tomu shrnutí teda. Blockchainové hry jsou určitě budoucností videoherního průmyslu, i když si to většina lidí ještě nechce připustit, ale budoucností nejsou hry, jako je Axie Infinity. Spousta lidí na to nadává, že je to ponzi scheme, že je to pyramida a jo, já s tím souhlasím, takovéhle hry nejsou udržitelné ekonomiky, ale zároveň musím souhlasit s tím, že díky těmto hrám je spousta lidí dneska ještě pořád naživu. Peníze do hry stejně přinášejí lidé, kteří o ně nemají nouzi. Koupí si příšerky, protože chtějí zábavu, chtějí si s nima zahrát, anebo se snaží se s nimi vydělávat peníze, ale zjistí, že jim to nejde nebo se jim to nevyplatí. A to jsou obvykle lidé z rozvinutých zemí. Tyto peníze se pak dostávají k lidem, kteří je opravdu potřebují. A
je to vlastně taková forma nedobrovolné charity, když si to tak řekneme, že lidi si to často neuvědomují. Jsou to ale i lidé, jedinci, kteří podporují skrz gaming chudé lidi vědomě. S jedním takovým jsem se setkal, je i tady na konferenci, takže tím toho pozdravuju. A ten mi pěkně povyprávil o tom, jak to funguje. Vlastně nakoupil kdysi dávno nějaký příšerky, ale jak jsem říkal, často lidi nemají čas to hrát, nebo si jim to prostě nevyplatí, protože pár dolarů denně, co to je. No tak ty příšerky půjčuje, vlastně ten svůj herní účet půjčuje Filipíncům zdarma a tak jim nechává úplně veškerý zisk, který si vydělají. Trošku mi to připomíná adopci dítě z Afriky, jenom problém, který vás asi napadá, je, že tito lidé musí strávit čas, musí se tomu věnovat, aby mohli vydělávat peníze hraním her a pak nemají prostor k tomu najít si jiné zaměstnání a mohou třeba chybět v jiných sektorech průmyslu. Kicom reagoval na Axie Infinity s tím, že kdo pak bude vyrábět ten cukr, kdo bude pracovat na plantážích, co budeme jíst, když budou všichni hrát videohry. A jo, to je dobrý point, ale když si to vyhledáte, tak zjistíte, že nejběžnějším zaměstnáním mezi chudými lidmi na Filipínách je řešení kapči toho antibotového softwaru. To určitě, jak víte, není úplně morálně nejčistší činnost, takže pak je na zvážení, jestli je lepší nechat je hrát videohry, aby se mohli uživit, anebo je nechat obcházet ochrana opatření. No a ještě jsem vám neřekl, že videohry jsou jedním z nejrychleji rostoucích odvětví zábavního průmyslu a blockchainové hry rostou ještě o to rychleji. A tím, že v těchto rozvojových zemích vzniká spousta her, spousta nových herních studií, která tam ty hry vyrábí, tak jsou tam fondy, které je financují a často se jim to vyplatí, tak díky tomu by rozvojové země mohly velmi rychle v budoucnosti dohnat ty rozvinuté, nejen ekonomicky, ale i sociálně. A mohly by rozvíjet blockchain gaming jako jeden z hlavních národních průmyslů. A to je taková moje myšlenka, takový můj point k zamyšlení nakonec. Takže já vám děkuju za pozornost a nezbývá mi, než abych vás pozval, abyste se přidali do naší komunity kryptoherny, pokud se zajímáte o gaming a chcete vědět víc o blockchain gamingu. Najdete si kanál na YouTube, pak se můžete přidat klidně na Discord. A tím bych to asi uzavřel, takže jestli máte nějaké otázky, rád na ně odpovím. Díky. Já se shodou okolností podílím na vývoji také jedné blockchainové hry. Mohli jste vidět její prezentaci tady na konferenci, jmenuje se Altaria a to je vlastně taková nástavba Move to Earn hry a Stepen je právě Move to Earn hra, takže jsme zkoumali, jak funguje a nám se to prostě nelíbí. No, to je přesně taková pyramida, no, tato ekonomika nemůže nikdy fungovat. Lidi si musí nakoupit tenisky za stovky dolarů, aby s nimi mohli získávat token, či máte lepší tenisky, či máte dražší tenisky, tak získáváte víc tokenu a ten token je zase jenom k tomu, abyste si koupili nebo vyrobili nový tenisky, takže asi jako Axie Infinity, myslím si, že to tady dlouho nebude, ale ta myšlenka toho pohybu nebo získávat peníze pohybem, motivovat lidi k tomu, aby se hýbali, motivovat je odměnou, není úplně špatná. Děkuju. Nějaký další dotaz? Dobrý den, já bych se chtěl zeptat, vlastně nedávno jsem překládal spoustu artiklů vlastně o gamingu a viděl jsem tam, že byly průzkumy vlastně, že Ubisoft nebo ty větší společnosti i vlastně sami gameři jsou proti vlastně kryptoměnám, proti NFTčkám, že oni mají velký odpor. I když v Discordu třeba říkali, že zapojí tam NFTčka prostě a z začátku řekli, že jo, a pak potom udělali průzkum a gameři řekli, že ne, protože nebudou používat Discord, tak Discord hned to vlastně vrátil nazpátek a řekl, že prostě to používat nebudeme. Tak vlastně otázka zní, proč vlastně klasický gameři, co tam venuje spousta času, jako jsou takhle proti vlastně krypto
něčem jinam a proti těm NFTčkám, když si myslím, že je to fair prostě, když tomu dáváte čas a pak, když tu hru třeba nehrajete, protože sám třeba hraju spousta her a vím, že když do hry třeba dáte třeba 3 roky, 5 let a pak vás to nebaví a chcete skončit, tak už z té hry prostě nic nevendáte. A když by se vlastně ta hra udělá na blockchainu normálně, přesla, tak po těch 5 letech můžete vlastně profitovat tím, že prodáte to všechno, co se tam věnoval, ten svůj čas, tak proč vlastně ty hráče prostě nechtějí vlastně ten blockchain a nechtějí prostě krypto, nechtějí prostě jenom hrát a vůbec nechtějí vlastně se měnit. Vy jste to úplně skvěle vysvětlil, ale problém je právě v tom, že vy tomu rozumíte, ale většina lidí stejně jako kryptoměnám tomuhle systému nerozumí a je vidět, že velká média jsou často proti kryptoměnám, stejně tak velká herní média jsou zasazená vůči kryptoměnám v hrách a proti NFTčkům. Je to vidět, teď mě napadá z hlavy pořad Indian, tady asi největší v Česku a na Slovensku pořad o hrách, tak ty mají aspoň jednou měsíčně nějaký hejterský video na NFTčka. Jo? Když lidi sledují taková média, tak si už sami nezjistějí víc, v čem je to dobrý, jak to funguje a nemají vůli to pak ani zkusit a vytváří se tady celkový ten odpor na trhu. Ale právě o to se snažím vysvětlovat to na YouTube kanále. Když se tam někdo narazí na moje videa, nechá si to vysvětlit, tak vím, že pak na Discord přijdou lidi a říkají díky, že jsi mi otevřel oči. Já jsem prostě byl slepej a věřil jsem tomu, jak nám to říkali ostatní a přitom teď jsem to pochopil a už nechci nic jiného než blockchainové hry a tak. Takže říkám, vy tomu rozumíte, je nepotřeba, aby tomu rozumělo ještě víc lidí. Nějaký další dotaz? Ahoj, já bych se chtěl zeptat na tvůj názor na Tetan Arenu, kterou jsi taky zmínil, jestli to je udržitelný model nebo jenom jak to vnímáš, díky. Mně se Tetan Arena líbí, já jsem taky na to dělal video, hráli jsme to dlouho v komunitě a vím, že tam byl velký propad kvůli jedné jednoduché věci. Oni prostě přepálili začátek, měli předprodej tokenu, mají vlastně 2 tokeny a oba prodávali a měli předprodej NFTček, těch postav. A všechny prodávali za strašně vysokou cenu. Oni měli, teď jestli si vzpomenu, prodávali postavy do hry asi za $100, dejme tomu. No potom byl velký hype, že jo, kolem těch blockchainových her a oni vyletěli třeba na $300, ale to je to samé jako s těma příšerkama, že jo, kdo vám bude hrát tu hru, když musí zaplatit $300. Takže pak se to všechno propadlo a všichni lidi, co to nakupovali v presale, tak odešli naštvaný, protože teďka stojí ta postava třeba $10. Ale teď je to ve fázi, kdy si myslím, že to fungovat může, protože už není tam bariéra vstupu, koupit si postavičku za $10, aby jsem s ním mohl vydělávat tokeny, není tak hrozný. Navíc je tam taky možnost hrát zdarma, člověk dostane postavičky zdarma, které nejsou NFT a nějaký menší množství tokenů může získávat taky. Takže já si myslím, že ta ekonomika jako není dokonalá, ale patří k těm lepším určitě. Velkou výhodou Tetan Areny je, že mají na poměry blockchainových her zábavný gameplay a proto taky si zařídili těch 24 milionů stažení. Tak asi takhle na Tetan Arenu. Ještě někdo? Já bych se chtěl zeptat, už v Diablo 3 byla ekonomika, byla tam udělaná burza, byť samozřejmě za fiat, ale tenkrát se to strašně sesypalo na tom, že se z toho stal strašný pay to win. Není tady hrozně velký riziko, že tady tyhle hry se stanou téměř automaticky pay to win? Automaticky určitě ne. Hry, jak to říct, klasické ekonomiky klasických her se musí změnit, aby mohly přijmout kryptoměny a NFTčka, protože obvykle třeba v hrách je ta herní měna navržena inflačně, že jo? Máte tam nekonečné množství těch zlaťáků a proto vývojáři pravidelně třeba zdražují ceny těch věcí v obchodě. To je jeden problém u těchto her, který se musí změnit. A pak taky vývojáři mají mnohem víc práce s tím, aby navrhli tu ekonomiku tak, aby opravdu nebylo možné přijít do té hry a hnedka si za spoustu peněz koupit věci, které vyloženě zlikvidují ty začínající hráče. Pokud je tam nějaký levelový systém, tak se tam s tím dá pracovat, že třeba ty předměty jsou spojený s nějakou úrovní postavy.
Ale zase na druhou stranu, tím, že je to otevřená ekonomika, tak vlastně, když ty předměty, všechny předměty, může kdokoliv získat tím, že hraje tu hru, a pak je může prodat někomu jinému, tak to vlastně ani není až tak pay to win, jelikož nejsou tam věci, které by člověk nemohl získat hraní. Nejsou tam věci, které by člověk mohl získat pouze tím, že si je koupí, ale všechny věci musí být možné obdržet i hraním, aby potom, jo, někdo si zkrátí tu cestu, zaplatí si peníze za to, že si koupí ty nejlepší předměty, ale ty lidi, kteří chtějí tou dlouhou cestou, tak mají stejnou příležitost získat stejné předměty. Takže takhle o tom ty vývojáři musí přemýšlet, aby takhle fungovala ta ekonomika. No. Doufám, že jsem to vysvětlil srozumitelně trošku. Jsem si udělal bordel v hlavě sám. Ještě někdo? Tak ahoj, já mám vlastně otázku ohledně vývoje těch her, protože normální hry se nějak vyvíjejí. A jaký je teda rozdíl s tím, s tou blockchain hrou, jestli tam jde nějaký speciální zaměření přímo na ten blockchain, aby se, developnul líp, jak ty ostatní, nebo jak to vlastně funguje. Děkuju. Doufám, že jsem správně pochopil otázku. Vývoj blockchainu se většinou těch her netýká, ale která hra si vyvine vlastní blockchain a tak je potřeba využít ty, které existují. Jsou tady blockchainy, které je dobré využít, třeba Polygon, BSCčko, protože nejdůležitější pro to, aby lidi to chtěli hrát a mohli hrát bez bariér, tak je rychlost transakcí na tom blockchainu a nízký poplatky. Pokud chcete prodat předmět za 20 centů ve hře a dát ten dolar za poplatek, tak je to problém. Takže nad tímhle je potřeba přemýšlet, když se hra vyvíjí. A taky je mnohem větší apel na tvorbu fakt té tokenomiky, že tam všechno musí šlapat. Jelikož v blockchainových hrách by ty vývojáři po tvorbě hry už neměli do té ekonomiky tolik zasahovat, že měl by to být otevřený svobodný trh. V klasických hrách to nevadí. Prostě, jak jsem říkal, máme tady dvojnásobné množství zlaťáků v ekonomice, protože to hraje hodně lidí, tak zdražíme ceny. Ale v blockchainové hře by se tohle nemělo stát. Tam by fakt mělo, ty podmínky by se měly nastavit na začátku a pak všichni podle toho hrajou až do konce dní tu hru. Takže fakt ta tokenomika je tam hrozně důležitá. No. Pořád je důležitý ten gameplay, protože, jak jsem říkal, spousta her není tak zábavných, není tak kvalitních. A kvůli tomu, že se musí vývojáři soustředit na tu tokenomiku a ty blockchainové aspekty, tak potom ošidějí ten gameplay, bohužel zatím. No. Snad jsem odpověděl. Jo? Ahoj, já mám dotaz, vlastně, jak jsi říkal, že tam je nějaká ta redistribuce těch zdrojů od těch bohatších uživatelů, kteří vstupují do toho trhu, a těch chudších, jako jsou ta jihovýchodní Asie. Není to vlastně všechno předurčeno k tomu neúspěchu? Protože když se podíváme vlastně na tamten region, tak je to banda skemerů, banda lidí, kteří vlastně na tom žijou, kteří vlastně jsou tam botí farmy a vlastně ve výsledku to tak bude vždycky, kdy vlastně ten Američan, který hraje to vovko nebo jakoukoliv jinou hru, do toho je ochoten investovat a je otráven, nebo to dojde do toho bodu vždycky, kdy vlastně nastane ten limit, kdy si řeknu, já tu běhám v Diablu a mám tu kolem sebe 10 botů, jo. Takže mě to přestane bavit a ten projekt umře, protože proč budu hrát něco, kde vlastně ve výsledku já nevydělám a všechno to zůstane tam, jakoby na té druhé straně té země koule těch vlastně, kteří jenom jdou za tím profitem, jo, za tím skemem, za tím prostě honit ten čas, ale ve výsledku nežiju s tou správnou komunitou v tom gamingu. A o tom to přece to hraní je, jo, jít tam s těma dalšíma uživatelama, a ne abych byl proti nějaké botí farmy. Takže jestli to není celý ten systém postavený jako na nějakou úplně nesmyslnou jakoby hlavu. Ale já to beru tak, že tohle je takový, prostě máme tu globalizaci, že jo, svět se zmenšuje, regiony se propojují a proto do budoucna musí dojít k tomu, že ta platová nerovnost se bude zmenšovat a gaming nebo blockchain gaming je jeden z těch způsobů, že peníze z rozvinutých zemí se přesouvají do rozvojových a tím vlastně ty země bohatnou. Ale je to problém pro herní vývojáře,
já vím, že my jsme nad tím hodně přemýšleli, když jsme vyvíjeli Altari, protože Jakub Jedlinský o tom mluvil, myslím, že jsou různé, on dělá tokenomiky hodně, jsou různé skupiny lidí, které máte ve hře, a v blockchain gamingu je nutné počítat se skupinou farmerů, který vyloženě tam nejdou kvůli hernímu zážitku, nejdou tam kvůli komunitě, nejdou tam vůbec kvůli té hře, jenom kvůli tomu, aby z toho vytáhli peníze. A ty jsou samozřejmě nebezpeční pro tu hru, pro tu ekonomiku, protože všechno, co získají, tak okamžitě prodají na burze, tím dumpujou cenu a když je jich moc, tak je to hold problém. Je proti tomu, no, říkám, je to všechno čerství a zatím málo kdo, ještě asi nikdo nepřišel na to, jak tomhle úplně zabránit nebo jak eliminovat tohle riziko, ale možnost, kterou my využíváme, je, že ty odměny nejsou nějak jednoduše získatelný, nejsou nějak vysoké. Takže člověk nemá takovou motivaci to hrát jenom kvůli tomu zisku a musí vykonat nějakou složitější činnost, aby dosáhl na ty peníze. Jo? Takže tím i vlastně se dá zabránit tomu, aby tam byly boti. Když je to nějaká komplexnější hra, tak naprogramovat bota, aby byl schopný získávat ty peníze z té hry, tak už není tak jednoduchý a jsou proti tomu taky opatření. Ale je to všechno náročný, pořád se vymýšlí nejlepší způsob, jak tohle to ošetřit a jo, je to riziko pro tu hru. Ještě někdo má otázku? Tak to vypadá, že jsme otázky vyčerpali, tak já vám ještě jednou moc děkuju za pozornost, doufám, že se vám přednáška líbila. Pokud se mě chcete na něco zeptat ještě z očí do očí, tak budu tady, klidně za mnou přijďte, můžeme si o něčem promluvit. Tak díky a užijte si zbytek konference.